Můžeme sázet, můžeme si spolu zahrát. Tak jo, spustím sázky. A můžete sázet, jestli jste tu. Sázky vám běží. Nádhera, vy jste připraven. 19, double hit stand. Bude nám to stačit? Stačí nám. Dealer má 14 a dealer je přes. Gratuluji, nádhera. Zdravím hráče Haky, vítejte. To je zdravý, co? Co? To je zdravý, ne? To je stejné. Dealer má 18, takže má... Že čo? Co nepochopil? Já zdravím do Kuše. Do Kuši upřímně... Má tady 17, 17, double hit stand. Protože vy to tady chcete vždycky rozjet stejně jako na růz. Já vám to celou říkám. To, co nám tady teďka padalo. Dáme kartu. 9, 19. Doufám, že se to spraví. Protože... Dáme další nebo stačí? Já mám mírný stres. Stačí. Dealer má 15 a dealer je přes. Gratuluji. No, moc bych na to nespomněl. Konec sázek. Dneska se tam překonal rekord na ten úvod. Dealer má ESO, hodnotě poloviny kódu se můžete pojistit proti skrytému blackjacku, váš vstupní kód bude vyplacen 2:1. Dealer skrytý blackjack nemal, máme tady 5-15, double hit stand. Dáme kartu. 15. Bude nám to stačit, nebo dáme další kartu? Stačí 15. Dáme další kartu. Dáme kartu. Zdravím hráči Ježíšek. Ježíšek 1 z Minecraft boxu. A tady 10-20. Děkuji vám za hru. Zdravím opět hráče Rybičku a Kapříka. Vy jste přátelé Kapříku a Rybičko. Nebo jak to je? Máte tady teda krásnou dílu, já vím, že není to za naši právě, proto si chytám za hlavu. Máme tady 10, double hit stand. Rybičko, double, jedna karta, 20, 19, double, jedna karta, 14, 15, 13. Dáme další, 14. Bude nám to stačit. Stačí. Dealer má 5. 7. 17. Gratuluji úspěšnému double Rybičce a Ježíškovi. Nádhera. Zdravím novýho hráče, vítejte na Blackjack 3. Máme tady 20 double hit stand split. Jsou vaše možnosti. Budeme to splitovat. Splitujeme. 12 a 13. Dáme další kartu. Dáme kartu. 20. Stačí nám to? Stačí. Tady. Dáme kartu. Tu jsme přes. Tady jsme přes. 15. Double hit stand. Ježíšku, jak to vidíte? Stačí. Tady splitujeme na konci. Máme tady barevný pár. Nevsazen. 12:1. Velká škoda. 18. Stačí 16. Stačí. Dealer má 9. 16. A dealer je přes. Gratuluji. Kolektivní výhra. Tak hráči. Tohle. Vidíte, že já
Máme tady 20 double hit stand split, jsou vaše možnosti. Splitujeme opět. Tak doufám, že nám to vyjde 12 a 14. Dáme kartu 18. Bude nám to stačit? Stačí 14. Dáme kartu 17. Bude nám to stačit? Stačí, tady splitujeme taky. 12, 14, stejně jak rybička. Vy jste propojení. Já to věděl. 12, 18. Jak tady taky padne 17, tak to bude zajímavý. Dáme kartu, je tam 15. Tak vidím, že nejste zas tak moc propojení. Dáme skrytou kartu, dealer má 7 a dealer má 17. Máme tady push na jednom splitu a výhry u rybičky na jednom splitě a u kapříka na jednom splitě. Máme tady blackjack u Appendixe, gratuluji. 13, double hit stand. Double jedna karta, 19, stačí. Odhalíme skrytou kartu, dealer má 12 a dealer je přes. Gratuluji, úspěšný double, blackjack 3:2. Nádhera. Sázky vám běží, můžete sázet. Tady blackjack u kapříka. 19, double hit stand. Stačí. Dealer má 13, dealer má 15 a dealer má 20. Gratuluji. Gratuluju, karta přesná, večer přesná, gratuluju blackjacku. 19 stačí, vidíme, co má dealer. Dealer má 13 a dealer je přes. Gratuluju, moc pěkné. No tyši, zdravím vás tady. Večer. Máme tady opět blackjack kapříku. Nádhera. 8, 18 stačí. 8, máme tady perfektní pár a barvu. Perfektní pár 25:1, barva 5:1, gratuluji, nesazeno. Velká škoda. Stačí. Máme tady i dealerův pár, smíšený 6:1, nevsazen. A vsazen u rybičky a kapříka, pardon. Dealer je přes a já se s vámi rozloučím příští hru. Gratuluji. 14 nestačí, tady ten dealer má 13 a dealer je přes, takže gratuluju. Máme tady 25:1, výplatní poměr. Barvu, pardon. Teď mi to došlo. Splitujem to. A máte vsazeno. Gratuluji. 18 stačí, 18 nám taky bude stačit. Stačí 15, 7, dáme kartu 14. Stačí, oddáme skrytou kartu, dealer má 13 a dealer je přes. Gratuluji, děkuji vám za hru. Je to vaše. Já vás tady vítám, milí hráči, jmenuji je Terezie, sázky máte otevřeny. Počkejte, já se trochu snížím. Konec sázek. Teda, Konstantina. Tak jo, 10, jak se rozhodnete. Máme double 1 karta, 27, 15, jak se rozhodnete. 21, 15, 17, jak se rozhodnete.
Stačí 14, stačí karty dealera, jsou 13. A 20. Gratuluju Oliverovi, děkuji za hru. Sázky jsou otevřeny. A dealer opět přes. Gratuluji. Hazimovi už 4. výhra po sobě. Co jen tak dále. Ráno budou pečení humři normálně na snídaní. Na snídaní. Čas pro sázky opět. Lahoda. Konec sázek. Je, rozdáváme blackjacky, tyjo. Já vám gratuluju, pane Smolář. Máte štěstí, pane Rybičko. Taky gratuluju. 12. A je to přes. 15. 21. 15 stačí. Dealer má 16 a 20, takže gratuluju výhercům a těm, kdo měli sazený dealerů barevný pár 12 kladné výplata. Tak gratuluju též. Děkuju za hru. Sázky jsou otevřeny. Vidíme, co má dealer. Dealer má 7 a dealer má 17, takže gratuluju výhře. Obou jak Hazimovi, tak Kývčance. Sázky uzavřeny. Přeju vám hodně štěstí a vítám nového hráče. Tak já si myslím, že já jsem tady zatím lepší jako kolega. Nechci tady jen zakřiknout. 14, jak se rozhodnete? A máte barevný pár, gratuluji 12 jedna výplata, gratuluji vám k postupce 10 k 1. Co na 14, ok, splitujeme. 17 a 17, 17 poprvé, Je to přes. Vidíme, co má dealer. Dealer má 17 po druhé, škoda tady, tak jsme to zakřikli. Hazime. prodáno za 17, 12, jak se rozhodnete? Je to přes 12, 21, 19, 16. Dealer má 18, takže gratuluju na pozici 4 a 5. Děkuju za hru, sázky jsou otevřeny. Máme tady kartovací kartu hráče, takže po této hře nám bude probíhat míchání, takže vás potom ukážu 3 penízovými napavíme. Máme tady jsou, tady Sázky uzavřeny. je otevřená připojištění, stojí polovinu vaší původní sázky. Blackjack má proč neřeš, máme tady pár, gratuluju, 6 Je, blackjacky rozdáváme, kapříku, gratuluju. 2 výplata. Bankrote 14 pro vás, 15 pro vás, jak se rozhodnete. To zakončili moc hezký výhrou, no, je to tak, no. 21 krásný, 14, 20, 16 stačí. 7 má dealer, 11, 13 a přes. Já gratuluju všem hráčům, dobrá práce, sázky jsou otevřeny. Hadžime, plný stůl. Tady počkat, posečkat, popovídat si mezi tím. Jasné, tak se mě to taky zatím. Sázky máme uzavřeny. Zatím se mějte. Juj, hráči, budeme míchat taky, no. 6 nebo 16, jak se rozhodnete. Hadžime, já vás tady vítám, no nestihl jste to úplně, protože budeme míchat i tady. Zdravím vás, hráči. Já jsem doufala, že stihneme dát aspoň jednu hru. 13 je to pro vás, jak se rozhodnete. Zrovna jste si tam tak krásně obsadil to místečko. Na co jste přišel? 14 dáváme double 1 karta a je to přes. 11, jak se rozhodne. Jo, jsem na to jo, já jsem myslela, že navazujete na nějakou naši konverzaci. Kolega mi tady jako dal takovou bídu. 17, 19, 17, 17. Počkej, čak to nebylo na to. Dealer má 5, počkej kolego, ty ještě dostaneš. 12. 18, jo. Já gratuluju Oliverovi, děkuju za hru, sázky. Teda nejsou otevřeny. Otevřu vám je za 5 minut. Každopádně jediný blackjack volný na u Venuše, případně Vitali má volnou ruletku, neomezený počet